Vítejte u prvního dílu ze hry Watch Dogs. Mám zapnutý Uplay kvůli tomu, abych se předvaroval těch blbých komentářů. Stáhnu si to, nebo to máš koupený a ne. Ano, mám to koupený, mám to na Uplay. Když si se mnou budete chtít zahrát, nebo si mě přidat aspoň do přátel, KKH77. A asi se pustíme rovnou do hry. Tahle ta hra nejde pustit jednoznačně multiplayer, protože prostě herní engine a podíváme se na to ve hře. Ne, dělal jsem si srandu, není to herním enginem, je to tak, že to prostě mají vyřešený jinak. Jo, už dokud si to řešený jinak, než že byste si prostě pustili jen tak multi a jako Assassin's Creed 4, ale prostě to tam funguje trošičku jinak, což si samozřejmě ukážeme. Tak, já jenom tady tam budeme chvilku čekat, to načte. Tak, výborně, černá obrazovka, tady vždycky potěší. Tak výborně, klasické logo Ubisoftu, teda neklasické, zapadá prostě do Watch Dogs stylu. Tak, když se můžeme teda podívat, co nám to znamená, a já doufám, že ten loading nebude zas tak děsně dlouhej. Tak, stiskneme klávesu tady a jdeme na to. Tak, krásný znak Watch Dogs. Akorát tak na to koukám, tak myš je docela rychlá, takže se to budu muset přenastavit. Čekajte, prosím, probíhá připojení k serverům Ubisoft. No, já si nechám takhle ten začátek jenom u toho prvního videa, abych se teda vyvaroval těm blbým otázkám a příště už to budu pouštět rovnou ze hry. Mrkneme ještě na grafické zpracování, hraju na vyšší a tam zkusím hodit ultra. Ten noťas, teda co to měl, ten počítač by to měl zvládat, tak uvidíme, měla by to zvládat i grafická karta horší než tato, takže proto. Tak já tam hodím pokračování, přepnu si PDIčko na nižší a počkáme teda chvilinku, než se to načte a jdeme pařit. Pokud se to teda vůbec ještě dneska načte. No, jelikož to Chicago je strašně veliký a celkově těch efektů je tam strašně moc a načítá to opravdu hodně věcí, tak ten loading je o něco delší. Já když jsem měl možnost si Watch Dogs zahrát na PlayStation 4, tak ty loadingy tam byly taky takhle příšerně dlouhý. Tak, když se mrknem na grafiku, nevím, co k tomu dodat, jako myslím, že si každý udělá svůj vlastní obrázek. No, můžeme si všechno z dialogu, že teda já tady mám evidentně načtený část mise, jenže na tu se teďka asi momentálně vybodneme, protože mám dělat taxikáře, i když ono by to mohlo být docela vtipný, takže bychom to čistě teoreticky mohli zkusit. Pro ty, co neví, co Watch Dogs vůbec je, tak to máte blbý. Protože se budete moct kouknout až na další video, respektive budete se muset kouknout na následující video. Neříkám, že musíte, ale bylo by to fajn, protože v dalším videu si ukážeme, co to hra je vůbec, co znamená, já nevím, co všechno, prostě představím tu hru, tohle to je ukázka pro ty, co ví, o co jde, tak aby se mohli podívat, jak je to zpracovaný a jak se to vývojářům povedlo. Koukám, že jsem byl mírně blbě, každopádně pokud jste někdo hrával sérii Assassin's Creed, tak určitě vidíte, že některé prvky jsou podobné. Spustit kontrakt pro fixery. No, spustíme kontrakt. No, to teda bude sranda. No tak fajn. Dobrý, časový limit na to nemám, takže se nemusím nějak stresovat. A aha, výborně. Cílového. Tak kousek. Jo, aha, on jich je 24, no tak OK, no.
Jo, takhle oni to mají. Akorát neměl jsem někoho vozit a že jedu sám. To si děláte srandu? To si děláte srandu? Ano. Ano, mistr Kakahea jede. Ano. Takový drifty. A já pojď, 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 jde. Jo, dobrý, vytáhnul jsem to. Tady bych asi jakože... Aha, dobře. Tak jo. O, bacha, bacha, bacha. Tak akce týhletý hře fakt nechybí. A teď jsem to posral, teď jsem to posral, teď jsem to posral. Ne, dobrý, mám ještě dost času. Dobrý, tak ten čas je, koukám, přiměřený i na paka, jako jsem já, takže... Takže by to nemusel být zas takovej oprus. Aj, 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 tak to jsem luxusně no, prostě neudělal dobře. Každopádně mám před sebou ještě 14 bodů. No, teďka jak tady jezdím, tak mě napadá, že by se někdo mohl zeptat na nějakou hru obtížnost hry. Tady v té hře nastavitelná obtížnost buď to není, nebo já jsem se k ní jenom prostě neproklikal. Ale asi tady vůbec není, protože nebylo ani kam se proklikávat, takže obtížnost tady v té hře je pro všechny úplně stejná. Pro všechny úplně stejně těžká. Aj, aj, ne, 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 ne. Jo, dám to, výborně. A já už mám jenom 14 sekund a mě za chvilku prdne od, ne. No jasný, za chvilku mi bouchne auto. Bože můj, já na auta prostě moc nejsem. Neříkám, že nemám rád auta, ale a řízení tady v té hře mi ještě moc nejde. Každopádně mám za sebou pár misí, asi dvě. Já nevím, jak by podle toho, co berete jako misi, jo, ale... U jedný jsem teda strávil docela dost času, pak jsem to tam všechno vystřílel, protože jsem fakt jako už nevěděl, co a jak. Každopádně mám před sebou ještě 6 bodů a tohleto auto už jako to má za sebou. Tak a tohle to bude oprsa, to bude oprsa. Ne! Tak to nebylo oprsa. To mi prostě ujela prdel. No, tak jedem znova. Akorát nevím, jako, dobrý, no, tak to si teda restartnu, protože jako když jsem takhle to podělal hnedka na začátku, tak to asi nemá cenu věci znova. Nacházím se na, v podstatě na začátku hry. Takže tady nemám moc otevřený, nemám moc odhalený město, v podstatě vůbec, já jsem tady poflakoval jestli 10 minut, protože jsem pak byl zaneprázdněn, jelikož bylo už pozdě v noci, když jsem to rozfachal. Tak už jsem nemohl tolik hrát. Takže proto si to dneska tolik užívám a můžu si zahrát. A proto to i natáčím, jo ho ho, to je super. Tak. Prozatím bych asi vám mohl oznámit, co jsem tady v té hře nedělal, ale co jsem, sakra, co jsem měl možnost dělat, tak hackoval jsem tady lidi, abych získal o nich data. Potom jsem potřeboval zjistit data o serveru, abych se dostal do serveru, tak jsem zase hacknul někoho. Výborně. Tak jsem hacknul jeho telefon nebo co nějak, prostě jsem získal přístupové kódy do safeu nebo vlastně do toho serveru. Poté jsem měl teda takovou mírnou přestřelku, i když nevím, jestli to měla být přestřelka, původně si tak výváři zamýšleli, anebo jestli to tam šlo nějak nenápadně projít, ale já když jsem se snažil to tam prostě nenápadně projít, tak mi to vůbec nešlo, takže jsem to tam prostě vystřílel. Ah! Uhni ne, jedu závod, čeče. Jo, no horší káru mi dát nemohli jako. Pardon, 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 sorry vole, sorry, sorry kámo, sorry, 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 sorry. Cože, civilista zraněn? O ne, promiň kámo, to jsem nechtěl. Ale já prostě musím rychle, chápeš to? Nechápeš, nevadí, tak tady jsem to předtím posral. A ne jednou. Tak, výborně, teď se mi to povedlo celkem slušně. Jumping! Tak, bacha na stromečky, bacha na stromečky, bacha na strom. Ne! Vodičku ne, vodičku ne, vodičku ne, vodičku ne, vodičku ne, vodičku ne. Tak, nevím, jestli jsem to čet dobře, ale asi mě pronásledujou po liši.
Rozumím, jo, takže mě pronásledují po liši, to je výborný, sice nevím, proč to mluví ženská, ale OK. Už každá hra má své mouchy. Ty vole, hej, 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 hej. Tak no, tak tady to auto jsem zrovna nabrat nemusel, ale bylo to celkem zajímavé. Tak, já doufám, že to teda tady neskoním jako předtím. A já už si ani moc nepamatuju. Tak, úspěšný útěk, to je sice úžasný, ale já už vidím, jak tady někde vyletím jako ze silnice. Když tomhle tomu se ani silnice říkat asi nedá. Tak jo. Tak, mám před sebou 10 bodů. Pojď. Teď už to musím dát, na ten druhý pokus už bych to dát mohl, protože jako jezdit to tady 8krát, to by se mi úplně nechtělo. Ale když budu muset, tak hold budu muset. No tyjo, tak jako když mě ještě pronásledují polystyréni, tak to mám udělat asi jako jak. Každopádně koukám. Jo dobrý, času mám dost. Ale tyjo, ty poliši, ty jsou blbý. O ne! Já jsem to chtěl až potom. Bože, já jsem ocas. Oh ne, já myslím, že to bude trvat díl. Jsem chtěl, abys nám do toho rozflákali poliši, ne já. Pustí, ono to je červený. Oh, epické. No nic no, tak do třetice všeho dobrého. Čus kejmou. Tak jo. Hodíme to po třetí, tak snad už teda mi to půjde o něco líp. No ty, ani jsem to nedořek. No. No tak zatímco já tady takhle jakože teda se budu snažit jezdit, tak vy můžete se kochat Chicagem, jak je, to mají krásně zpracovaný, i když prší, takže je to takový dost jakože reálný, což teda musím Ubisoft pochválit a vlastně celý vývojářský centrum musím pochválit za krásně zpracovaný počasí, protože když prší, tak je to opravdu pěkný a i v noci, i v tu noc mají krásně udělaný stíny, prostě ta hra je pěkná. Po grafické stránce, i když teda v úvodních trailerech to vypadalo, že to bude o něco lepší, tady teďka momentálně vůbec nevím teda co dělám, ale prostě nemůže být všechno dokonalý, to za prvý a za druhý, jako soudit hru jenom podél grafiky je blbost. To je hodně velká blbost a teďka, kdyby se stalo to, co jsem teďka udělal s tím autem, tak si myslím, že jsem asi tak na 4 části a no nevadí. No nic no, tak tady už to za chvilku končí, že jo, ten blbej písek. A ani nemám moc rozflákaný auto. Doufám, že to nezakřiknu, ale teďka opravdu to auto není zas tak rozflákaný. Pokud mě občas neslyšíte, tak je to tím, že já mám mikrofon daný na hodně citlivost, takže když nejsem hnedka u něj, tak nejsem tak dobře slyšet. Teďka tady vidím kulový. Tak výborně, jeď. Je, ježiš, co tam bylo? Tak dobrý, tady už bych to... No, sice mám trošičku zmuchlaný předek. No, tak dobře, no, tak trošku víc zmuchlaný předek, ale... To by nemělo být zas taková trága. Pronásleduje vás policie. No tak jako když poměrou ještě poliši... Ne! Zas dobrý, jako. Ne, já tam dojedu. No, tak se uklidníme. To chce klid. OK, tak tady nepojedu jako šílenec, když tady mám dost času, pojedu nějak tak normálně. Když mám těch 30 sekund, to je docela dost a pokusím se nerozflákat tolik to auto. Krát teďka teda se to štípe. Prej nerozflákám auto, tyjo. Dobrý. Tak jo, nějak tak se to teda jakože... Tak, výborně. Výborně. A aspoň se tady v té misi naučím ovládat auto. Tak, no, ono, i kvůli tomu to tady asi bylo evidentně daný. Abyste se naučili jezdit s autem. Je to teda... Velice blbé! No, já se nebudu rozčilovat, že jo, jako proč? Protože
Já jsem klidný člověk. Do prčeč, já už to musím dát! To jste neslyšeli? Tak, výborně. Ho, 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 ho. Tak tady ani vlastně nemám proč co blokovat. Zkusím dát mikrofon, ještě mám něco blíž. A tady na tom úseku se to přesně štípalo i předtím, tak asi je tady hodně věcí. Ano. Výborně. Výborně, výborně. I když já bych si čistě težotericky mohl vzít jiný auto. Čistě težotericky bych si opravdu mohl vzít jiné auto. Abych nemusel jezdit tady s tou plechovkou. A, ale tak ono zase tady tu plechovku už jsem se naučil řídit, jo, ale... Tak a teďka koukám, že jsem to zase posral. To je super. To je fakt super. Uhni. Sorry. No. Tak doufám, že to ještě dneska odjedu. Protože tady ten papundekl, to je ty od toho lagy prostě, no, to je omg. Klid. To chce klid. To chce klid. Kdyby tady nebyly ty blbý auta, tak bych to i dal. Ale o tom to je. O tom to je a koukám, že začínám zavářet počítač. Tady na cizví kahošon. Teď to bude mít na taláři, tyjo. Na talíři pořád. Ne, zostav. Jeď, výborně, výborně, výborně. Tak, super. Tady už by to mělo být jakž takž v cajku. Tak, akorát by mohli udělat i někde, že by prostě třeba na 12. byl checkpoint, protože... Jako sranda. Jako sranda. No, to bude v pohodě. Je pěkný, jak se střídají ty barvy, jako teda, ale... Sorry. Zabit? Já jsem jí zabil? Promiň. Promiň. Proč nemluvíš? Promiň. No, nevadí. Tak jo. Tyjo, ne, štípání ne, štípání ne. Tyjo, teď se mi daří. Teď se mi daří. Tak, takhle kdyby to šlo furt, tak by to bylo báječné. A kdyby nejezdili auta, bylo by to ještě báječnější. Tak, výborně, tak teďka to tady teda nějak naklenc. Tak, skvělé, jumper! Tak, tady pojedu prudce doleva, takže opatrně, tak. Výborně. Nechci to zakřiknout, jo, ale... A, teď jsem jel blbě. Nevadí, nevadí. Je celkem fajn, že tam není jednotlivý bod, který musím projet, ale že stačí být prostě nějak v okolí. Protože kdybych to měl projíždět, tak by byl luxusně v háji. Jo, ale tady bych mohl vlastně zužitkovat své znalosti z Gran Turisma. Sice Gran Turismo je na PlayStationu, ale já jsem to tam vždycky řídil šipkama. Útěk úspěšný, výborně. Tak fajn. Teď už jsem na 16. Tak teď to jenom nezvorat, jo. Teď to jenom prostě nezvorat, protože... Tak, tady koukám, že už jsou docela dlouhý ty intervaly, takže bych čistě teoreticky i mohl když tak změnit auto. I když to asi ne, já vlastně když vylezu tady z toho auta, tak asi budu mít desynchronizaci. A oh, já jsem zblbnutý z ACčka. Zkrátka, že to nebudu mít dojeté správně. Tak, výborně, výborně. Tak jo, teď jsem to teda dojel. I když ještě tam nejsem teda, jo, ale... Ještě tam nejsem, už jenom dva. Už jenom dva. Otevři se! Předtím heknul něco jiného evidentně. Tak jo.
Tak, poslední 38 sekund. Jdou po mně po liši, no. To se nedá hodně nic dělat. Co tady je, já nevím kam jdu, Výborně. Odměna 2000, zbývající čas 30 sekund. Na za postup. Výborně. No tak jo, proč ne? Akorát bych se mohl zbavit polišů. To by asi nebylo úplně na škodu. Tak jo, zbavím se teda polišů a... Ups, tak to bylo epické, ty se ke mně jen tak nedostanou. Tak, děkuji už za nasměrování, promiň, že jsem ti to mírně rozbil, ale to jsem bohužel musel. Ale aspoň se podívám do další části Chicaga. Koukám, že nějaký poliše mám furt za zadkem. Tady žádná křižovatka není, do háje. Na křižovatce se jich zbavím, to je v pohodě. Kurňa, něco na silnici, co se dá hacknout, bych potřeboval. Tady jsem měl sjet, já jsem blbej. No, to je už jsou u mě, už jsou u mě. Nebo kdybych třeba někde mohl jumpnout dolů, jo, to by taky asi nebylo úplně na škodu. Tak, tady sjedem. Tak, a tam už by to mělo být v cajku. Oni jsou hnedka za mým zadkem, ne. Zase ne. To já už mám jenom půlku baterky, ne. Tak, kam to tady povede? Co když to takhle vezmu teda? Tak, jsou kousek za mnou, takže teďka, když tady bude někde křižovatka. To bylo pěkný auto, to jsem si mohl vzít. Ups. Tak, výborně. Tak, teď jenom 30 sekund nebejt v blízkosti a jsem v cajku. Každopádně, výborně. Jo. Získaný bodovednosti, senza. Tak tady takhle zaparkujem. No, uprostřed křižovatky bych parkovat nemusel. Sorry, to jsem nechtěl. Tak zaparkujeme jako člověk. Tak, výborně. Jsem tam mohl nabourat taky rovnou takhle, že jo. No nevadí, tak mám nabouráno. Tak, výborně. Už to auto nechci nikdy vidět. Tak jo, ukážeme si ještě jednu vedlejší misi. A pro dnešek by to bylo všechno. Když už se mi tady takhle otevřela ta vedlejší mise, tak ji udělám. Dejte pozor na možné hrozby. Tak, pokud někdo neví, o co jde, tak momentálně se nějaký chlap snaží napadnout ženskou, nebo chlap chlapa. Každopádně chlap je vždycky šmejt a snaží se někoho napadnout. A já ho musím odhalit a zabránit mu v tom. Tak, teďka už mám zasáhnout. Tak, teďka zdrhá. Kam si myslíš, že jdeš? Hej, cože? Dobrý, tak jsem ho sejmul. Tak si čornu auto. Když já bych se mohl schovat v autě. Tak, Fkem se můžete schovat v autě. Já se tady takhle krásně schovám. Oni mě mají? Jak mě asi mohli najít, tady nikdo není.
Dobře, no, tak znova budu zdrhat po lišům a pak to teda ukončíme. Jak je to takovej aut, takovej driverský díl tohleto teda. Ale proč ne? Sakra. Je, čus kámo, sorry, že jsem ti vyrušil telefonát. Uhni ne. Tak, výborně. Zneškodnění. Hustý, jak jsem to udělal? Nevadí, hlavně, že jsem je zneškodnil. O, oh, jak tam vylítnul, tak to je krutý. Tak jo. Tak jak tam byl ten zpomalený záběr, to nebylo tím, že by se mi to laglo. To mám takovou schopnost, že když jsem v kritické situaci, tak se mi zpomalí záběr, abych měl delší dobu na reakci. To je takzvaný skill. Tak koukám, že jsem zdrhnul, takže zase hezky nějak zaparkujem. No, tak to nebylo moc pěkný. Je, a tady je... To je bankomat, nebo... Ten, stojí na parkování. Jo, to je na parkování. To je na parkování, to mě nezajímá. Tak ještě tady hacknem paní. Krát. Omístit orientační bod. A nechci žádný orientační bod. Já si teďka zase nemůžu furt vzpomenout, jak se to dělá. Jsem měl udělat tímhletím a nad ní jsem měl... Hele, tady třeba, tady ta paní. Tak. 120 euro. Teda 120 dolarů. Tak tady taky jeknem. Je, to bude vedlejší mise. OK, takže už vím, kde ten potenciální zločin, alias kde ten zločin opravdu bude. Jaj, to je další zločin, no mg, já jsem chtěl prachy. No nic, no, tak vyřeším tady ten zločin a ukončíme to. Kámo, ty běháš ale pomalu. Tady asi není. V tom případě bude vedle. Tak, trošku Assassin's Creed. Vyděsili jste zločince. No tak taky dobrý, aspoň ty ženský nic neudělá. Tak jo. Já se tady s vámi rozloučím tady z té boční krásné nádherné uličky. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, určitě víte, co máte dělat. A ahoj příště!